Ahoj, vítejte pod lupou, já jsem Káča a miluju skincare a dekorativku. Dneska tady před váma sedím přirozeně krásná a tudíž je jasný, že bude dneska o líčení. Já jsem totiž byla v DMku mrknout na nějaký katrysácký podzimní novinky a vlastně mě nezaujalo skoro nic, až na paletku Five in a Box, se kterou já ještě nemám žádný zkušenosti a oni tam mají nový odstín a nazývá se 020 Soft Rose Look a mně se prostě strašně líbí ta paletka. A ještě mě tam zaujaly řasy od Catrice 3D Foxy Volume, protože si myslím, že to je přesně ten typ řas, který by na mém oku mohly vypadat hezky. Nicméně, co mě teda trošku zaskočilo a všimla jsem se toho až doma, takže mají pevný band, což teda už v dnešní době jsem na moc řasách neviděla, protože ten měkký průhledný band samozřejmě na oku vypadá daleko přirozenějc, ale uvidíme. Víc jsem toho z těch katrysáckých podzimních novinek nebrala, protože mě tam v podstatě nic nezaujalo na to, aby jsem musela rozšiřovat už svoji tak dost velkou sbírku, přijde mi to škoda. Takže jsem dala dohromady moje klasicky nejoblíbenější produkty, převážně z drogerky, a minimálně teda mrknem na řasy a na tady tu paletku, která se mi fakt líbí. V tom smyslu, že s ní bude udělat jeden ucelený fakt super look. Takže dneska stopro vyzkoušíme ty stíny, všechny. Začínat budem ale make-upem. Make-up, který jsem pro dnešní video vybrala, je od značky Essence a je to Fresh and Fit Foundation. Tohle je podle mě úplně fantastický make-up z drogerky, který krom toho, že to je make-up, tak obsahuje i vitaminový komplex, vitamin E a niacinamid, takže i pečuje o pokožku a mám ho v odstínu 10 Fresh Ivory. Budu nanášet standardně pomocí hubky, protože je to prostě efekt, který mě se na pleti nejvíc líbí. A já to dělám vždycky tak, že si teda vreznu 2-3 pumpičky na špičku houbičky a potom ji z toho prstem odendavám a ťupkám nejdřív po obličeji, tak abych měla ten make-up tak nějak rovnoměrně nanesený všude. To znamená, abych nikde neměla vyšší to množství a podobně a zároveň, abych tou houbičkou nevmačkala veškerý množství do jednoho místa a potom ho netahala po obličeji. A teďka už vezmu teda zbytek, co mám na houbičce, a zapracuju to, co jsem si naťupala na obličej. Jak můžete na první dobrou vidět, tak ten make-up není nějak výrazně krycí, ale umí teda nádherně sjednotit tón pleti a zároveň na tom obličeji vypadá přirozeně, ale ten finish, který nechává, je takovej přirozeně lesklej. Není to nějak too much glowy, ale není to ani nějak výrazně matný. Opravdu zanechává ten obličej jenom jakoby hezčí. A to se mi na něm strašně líbí. Na to, že to je make-up z drogerie, vydrží dlouho a opravdu na té pleti vypadá nádherně přirozeně. Pokračovat budem korektorem. Korektor, který dneska použiju, tak je od Rimmelu a je to Lasting Radiance. Je to odstín 010 Ivory. A já mám tady ten korektor docela dlouho doma a vůbec ho nepoužívám. Tak si potřebuji vzpomenout, proč. Pevně doufám, že nebude výrazně tmavší než ten make-up, protože mi tak na první pohled přijde. Skoro bych řekla, že i je tmavší. Ale zase na zakrytí nějakých nedokonalostí to nebude nic hroznýho, protože bude odpovídat barvě toho make-upu. Takže já si hodím trošku tady na ten střed obličeje, který mám trošku červenější. A zapracujeme hubkou. Já jestli se nepletu a jestli se to dobře pamatuju, tak on je takovej, že to jako nekryje, nerozjasňuje, je lehoučkej, že v podstatě jako kdybych na ten obličej nic nenanesla, tak možná z toho důvodu ho nepoužívám, jestli si to teda dobře pamatuju. Nicméně by nám mohl aspoň příjemně sjednotit víčko na nanášení očních stínů. No a je to přesně tak, jak jsem říkala, ten korektor nepoužívám zejména proto, že po jeho nanesení nemám absolutně pocit, že bych na ten obličej nanesla nějaký korektor. Já nevidím nějaký rozjasnění očního okolí, nevidím nějaký krytí, v podstatě je to jako kdybych nenanesla na tu pleť vůbec nic. Ještě než půjdem pudrovat, jdeme na krémový konturování a krémový tvářinky. Já jsem totiž úplně zapomněla, že mám doma tady ty dva ikonické produkty od Shiglamu a je to krémová kontura a krémová tvářenka.
A ano, to mi připomíná, pořád pro vás plánuju celý video se značkou Šeglam, ale dneska teda budem používat tady len ty dva produkty. Začínat budu krémovou konturou, kterou mám v odstínu Golden Sun. Ten aplikátor je takovej, ale určitě to znáte, to znamená, že ve víčku je hubka, která se namáčí do toho produktu a jednoduše se to teda aplikuje, kdy pomocí takhle ťupek nebo tahů, to je ve výsledku fuk, si nanesete tu krémovou konturu tam, kam potřebujete. A následně nečekaně opět houbičkou zapracujeme. A jak můžete vidět, tak člověk třikrát takhle ťupne a má zapracováno. Fakt, tohle je úplně boží produkt. Vůbec se nedivím, že byl tak hrozně virální, protože na to, že stojí, já nevím, jestli 80 korun, tak je to naprosto neuvěřitelný. Je to teda odstín, který je na mě poměrně dost světlej a to na mě je vždycky všechno hrozně tmavý. Takže je to takovej budovací stín, na který já potom budu nanášet a budovat ještě pudrový produkty. Ale jak můžete vidět, tak to hezky dodá do toho světlého make-upu takový lehký základ nějakého stínování. No a pokračujeme tvářenkou, kterou mám v odstínu 101 Love Cake. A ta je úžasná. Aplikátor je stejný. Koukejte na tu barvu. Já jsem úplně zapomněla, že mám ty produkty doma. To je něco naprosto neskutečného. Nádherná. Ta je tak strašně nádherná. Jdeme rychle pudrovat, než mi to všechno skrýsuje. A co se týká nějakého očního okolí, zafixování a pórů kolem nosu, tak na to budu používat od NYXu HD Finishing Powder a je to banána pudr, který budu teda nanášet standardně tadyhle s tou labutinkou. A jelikož ten korektor toho moc pod těma očima neudělal, tak doufám, že ten banána pudr trošku to oční okolí rozjasní. Já ho teda standardně takhle nanesu. A schválně si ukážeme ten efekt jedno a druhý oko. No, jak můžete vidět, tak tady mám to oko okamžitě takhle hezky rozjasněný. Oproti tady tomu. Prostě ten korektor neudělal žádnou práci, ale tady z ty žlutý banána pudry umí to oční okolí opravdu tak hezky rozářit. A na zbytek pleti použiju od Catrice True Skin Mineral Loose Powder a tady z toho zná snad taky úplně každý, protože je to podle mě jeden z nejlepších loose powderů z drogerky. Má i fantastický to víčko, to znamená, že tam máte ty dírky, ale takový ten otáčecí klap systém, že se vám to nevysype. A není úplně bílej, ale má tělovou barvu, takže nevytváří ani ducha na obličeji. A já tím pudrem vlastně zafixuju zbytek těch míst, kde jsem nepoužila ten banana powder, no, respektive to vezmu přes celý ksicht. Pokračujeme bronzerem a základ pro bronzování budu opět vytvářet bronzerem od značky Essence a je to Sun Club Matte Bronzing Powder. Tohle je fakt skvělý bronzovací pudr pro bledule, jako jsem já, protože je tak jemňounký, že se to s ním nedá přehnat. Já vždycky v reálu mám ty kontury fakt, bych řekla, hezký, na kameře je mám ale vždycky strašně výrazný, protože ta kamera funguje na tom principu, že ona chytá ty barvy a zvýrazňuje je, to znamená, že mám vždycky výraznější jakýkoliv začervenání na pleti, jakýkoliv barvy a tak. Takže bohužel já na tu kameru musím být jemnější než v reálu. Vezmu na to klasicky můj oblíbený tulipán od Zoevy 101 Lux Face Definer. Pořádně zabořím do toho bronzeru, protože pro tmavší typy pleti by to mohl být v podstatě pudr. A budu jenom fixovat tu krémovou konturu, kterou už jsme tam nanesli. A budu teda nanášet ten pudr, ten bronzer takhle vejš, aby jsme trošku liftli ten obličej. Takhle jak to vidím v náhledu, tak mám pocit, že to mám strašně málo vykonturovaný, takže budu pokračovat bronzerem od Catrice Sun Glow Matte Bronzing Powder v odstínu Medium to Dark Skin, které já úplně miluju a s ním to ještě malinko budu budovat, nicméně je mi samozřejmě jasný, že na to teď koukáte a už si říkáte, že to je zase moc.
ale já to prostě nikdy neodhadnu v rámci toho, co potom vidím na tom videu. Já budu mít tam takovou lehkou ruku. Nechám to už bejt a jdem na tvářenku. A tvářenku, kterou dneska budu používat, tak je Essence The Blush v odstínu 10 Be Fitting. A je to naprosto úžasná takováhle nude, studená fialková tvářenka. A je teda úplně matná. No a jelikož tvářenka je úplně matná, tak rozhodně dneska dáme nějaký výraznější rozjasňovač a použiju na to Catrice More Than Glow Highlighter v odstínu 020. Tady ten a ten je boží. Takže nanesu normálně na štětec 105 Luxe Highlighter, štětec na highlighter. A zjistila jsem, že nemám z drogerky žádný pořádný fixační spray, takže dneska použijeme jediný, který doma mám, a to je od Essence Instant Matte Makeup Setting Spray, který obsahuje patentovanou složku Evermatte, která má, předpokládám, znamenat jakož vždycky matný, a po tomhle fixačním spray se do 5 minut lesknu jako prase až po zbytek dne. Takže mě do toho asi tu patentovanou složku zapomněli dát, bych řekla. Než se vrhneme na oči, hodíme ještě nějaký plumper a mám tady od Catrice Volumizing Extreme Lip Booster with Optical Teeth Whitening Effect. A je to totiž takovej lehoulince namodralej gel na rty, který právě dělá takový efekt bělejších rtů, zejména proto, že je prostě natónuje do modra, proto i bělící pasty jsou modrý. Protože modrá a fialová neutralizují už žlutý podtón. Jdeme ještě na obočí, ale já mám teda obočí nabarvený, takže asi není úplně důvod ho nějak vybarvovat. A dneska teda použiju na obočí jenom gelík od Essence Make Me Brow, který obsahuje i takový ty fibers, to znamená na zahuštění obočí, a mám ji v odstínu 04 Ashy Brows. To znamená, že by to měl být studený odstín, ale mně přijde, že je na mě prostě hrozně teplej. Zkusíme teda to obočí aspoň malinko zabarvit, abych vám aspoň něco na tom obočí ukázala. A já se teda budu muset snažit fakt opatrně, protože jakmile vyjedete tady s tím gelem malinko nad obočí, tak vám to okamžitě zanechá prostě flek na kůži. Není nic lepšího, než si tady hodinu barvit v obočí, aby bylo jak z časopisu, a potom se ho zakydat gelem na obočí. A jdem na oči, takže jdeme na paletku. Mně se opravdu ta skladba strašně líbí, protože úplně přesně na mě ta paletka promlouvá v tom, že já neumím kreslit, já vůbec tady to cítění těch barev nemám tak jako jiný make-up artisti, ale tady na tu paletku se podívám a přesně vím každý jeden stín, kde bude. Takže uděláme takový podzimní, ale ono to stejně bude studený, takže takový moje oblíbený celoroční kouřovky. A budeme začínat odstínem. Oni vlastně nemají názvy, co? Tak trojkou, prostě tím růžovým uprostřed. Já si na to vezmu takovýhle tulipánovej, poměrně dlouhý blendák. A budu tenhle ten stín nanášet do záhybu. A nebudu to oklepávat. Ať vidíme, co to umí. Mimochodem, to je moje první zkušenost s Five in a Box paletkama. A co jsem slyšela, tak někdo z nich je jako vyřízený v tom dobrém slova smyslu, někdo z nich je vyřízený v tom špatném slova smyslu. A všeobecně to prej je tak, že nějaký jsou skvělý a nějaký jsou tak trošku horší. Nicméně, ať je to jak chce, tak ta paletka stojí 100 nebo kolik, takže asi nic dramatického se nekoná ani tak, ani tak. Jakože na denní nošení budou podle mě fantastický všechny. Na nějaký artistický kousky už to třeba nebude úplně ono, ale tenhle stín je úžasný. Jakože je opravdu úžasný. Ještě ke všemu úplně nádherný. Pokračovat budu trošku detailnějším blendákem a sáhnu do toho nejtmavšího odstínu a budu tím
prohlubovat záhyb oka, ale asi jenom v té vnější části. Ještě uvidíme. Boží. Druhý stín a úplně fantastický. Já budu mít asi jediný problém podle mě a to bude tady ten stín, ten třpitivej, protože na mě na oko působí dost suše a jsou dost velký ty třpitky, tak mám strach, že to bude hodně opadávat. Ale necháme se překvapit. A tady ten tmavý já zatím budu takhle vklepávat a budu dělat tady takovýto C-čko. Výhodou těchto z těch drogerkových paletek je to většinou, že když máte nějaký takhle tmavý stín a pořádně ho vklepete kam chcete a potom ho blendíte, tak on má tendenci částečně mizet. To znamená, že se trošku odpráší a neudělá tak flek, jako nějaký hodně pigmentovaný paletky, který, kde ten stín opravdu jako přiložíte, tak tam drží, což pro někoho, kdo potřebuje docílit třeba opravdu jako černočerný, tak bude problém, ale pro běžného konzumenta si myslím, že budou vhodnější tyhle sty, a to včetně mě, protože se to s nima nedá tak jednoduše přehnat. A jednodušeji se potom samozřejmě ty stíny opravujou. Ve chvíli, kdy jsem celkem spokojená s tím tvarem, tak budu pokračovat normálně tím štětcem, co mi na něm zbylo, a jemňounce budu ten stín blendit, abych malinko zjemnila ty okraje. Pokračovat budu štětcem od Petry D74 a sáhnu teda do toho třpitivýho, tmavšího odstínu. A zkusím ho teda nanést do, vlastně jako je budu pokračovat od toho nejtmavšího, tak hned takhle za něj. Ale vypadá dobře. Akorát už se začíná na něm dělat, a to jsem do něj třikrát sáhla, taková ta krustička uhlazená. Takže se bude muset častěji do něj rejt a tudíž ta spotřeba ho bude trošku vyšší, ale asi není nic dramatického. Vůbec nevadí, že jsme si překryli ten tmavý konec. Ještě dobudujeme. To je výraz. No a pokračovat budeme tady s tím lesklým stínem úplně na kraji paletky. A já jsem si vyčistila štětec, tu D74. Tyhle stíny mi přijdou trošku suší. Ty třpitivý. No a ten nanesu do vnitřní části oka. Jsem čekala, že bude víc tělovější, on je dost stříbrnej. Nevím, jestli se mi to úplně líbí teda. Tak, já ho nanesu ještě i do vnitřního koutku. A teď ten štětec otočím a z té druhé strany sáhnu do toho posledního matného nejsvětlejšího odstínu. A zkusím ho trošku navrstvit přes ten vnitřní koutek. A vrátím se úplně k tomu prvnímu tulipánovému. Opět sáhnu do tadyhle z toho růžového. Je to taková starorůžová pudrová. A rozblendím tím ten tmavý stín, co mám v těch vnějších koutcích. A na závěr vezmu zkosený štětec a opět sáhnu do toho třpitivého nejtmavšího odstínu, a protože jsem se do něj úplně zamilovala, tak ho nanesu na střed oka, na spodní víčko. Jdem na řasenku, dneska budu používat Sky High, protože jsem ji dlouho nepoužila a bojím se, že mi už brzo vyschne. A tak jako vždycky budu začínat spodníma řasama, protože když začínám horníma a potom se takhle ohýbám na ty spodní, tak si ty horní vždycky opatlám o horní víčko. Pokud se vám to děje taky, tak vždycky začínejte spodníma. Co se týká horních řas, tak tu řasenku stejně jako teda u spodních se snažím tahat ty řasy takhle jakoby do toho vnějšího koutku, aby to dělalo takový ten foxy eye effect. A v podstatě v podobném duchu máme i ty
umělý řasy, takže na sebe budou ty řasy daleko líp navazovat. Jdem na ty umělý řasy, abych byla upřímná, tak jsou teda nádherný, ale ten pásek je příšerný. Ta řasa se vůbec nedá ohnout, aby se hezky jako nalámala na tvar oka. Jsem si to vůbec nevšimla a vůbec by mě ani nenapadlo, že ještě když někdo vytváří řasy ve stylu Foxy Eyes, což je strašně moderní trend přirozenýho kočičího líčení, tak k tomu nasere takovýhle tvrdý pásek. Nehledě na to, že já je budu muset na tuty zkrátit. Já je ani nemůžu ohnout, abych je vyzkoušela na oku. Nebudu je zkracovat. Uvidíme, jak to bude vypadat. Já mám ale fakt problém je teda jako ohnout. Tak nějak se to tváří, že to lepidlo zaschlo. A jdem lepit, ale mám z toho úplně nervy, protože ty řasy jsou příšerný. To vůbec nefunguje. Ty řasy jsou normálně kus nějakého odporného tvrdého plastu. Nanesu tam to lepidlo znova. Druhý pokus. Ne, vzdávám to. Ty řasy jsou tvrdý jako kráva a prostě nejdou nalepit. Jsem celá od lepidla a nikam to nevede. Takže vyberu nějaký magnetický a dáme magnetický. Jelikož bych chtěla zachovat takovej ten Foxy Eye efekt řas, tak vyberu od Babywings magnetický řasy z limitky a jsou to 3/4 řasy a budu brát tady len ty VIP Girl, který jsou 3/4, jsou hodně dlouhý ve vnějších koutcích a zároveň poměrně dost krátký ve vnitřních koutcích zhruba uprostřed oka, takže to opravdu dělá takový luxusní kočičí efekt. A mohlo by nám to teda nahradit ty nádherný foxy, který já nejsem prostě schopná naaplikovat. Oči máme, řasy máme a jdeme na rtěnku a já jsem přemýšlela, kterou rtěnku použiju a chtěla bych k tomu použít od Essence Long Lasting 04 v odstínu Naive a je to taková vínovka, která si myslím, že by mohla být krásná a je i dost podzimní. Nevím, ale jestli se to k tomu bude hodit. Nicméně zkusíme. To bude. Tak jo, to jsme na konci tohohle videa, který bych pojmenovala asi jako drogerkový líčení. Byly tady nějaký moje oblíbené produkty, nějaký produkty, který už vím, proč vlastně vůbec nepoužívám. Ale co bych určitě chtěla doporučit, tak je tady ta nádherná paletka z té řady Catrice 5 in a Box a je to teda odstín 020 Soft Rose Look. A musím říct, že ta paletka je úplně nádherná. Strašně se mi k tomu líbí i ta rtěnka, tak mi když tak do komentářů hoďte info, jestli byste volili jinou rtěnku, anebo jestli se vám to takhle líbí. Co se týká teda řas ještě, tak ty si vůbec nekupujte, protože stojí asi 120 Kč, jestli se nepletu, tak jsou dražší než ta paletka. Ty řasy jsou úplně příšerný. Tak jo, pokud jste video dokoukali až do konce, budu moc ráda, pokud mi dáte palec nahoru. Určitě mi do komentářů nezapomeňte napsat, jestli jste zkoušeli tuhle paletku, jak se vám líbí tenhle look a všeobecně, jak se těšíte teda na podzim a na podzimní výraznější líčení. Pokud se vám líbí moje tvorba, budu moc ráda, pokud budete odebírat můj kanál a zapnete si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. Ode mě je to všechno, my se uvidíme zase příští týden, do té doby buďte hodný, zdravý, hebký a čau.